Dobrý den. Dovolte, abychom se představili. Jsme žáci třídy 3B základní školy Zlín Malenovice. V letošním roce pracujeme na celoročním projektu Zlínsko od pravěku po současnost a rádi bychom zde náš projekt prezentovali. Zdeněk Burian, český malíř a ilustrátor dobrodružných knih, se narodil roku 1905 v Kopřivnici na Moravě. Zemřel roku 1981 v Praze. Jeho výtvarného talentu si všimli již na základní škole. Ve 14 letech byl přijat na Akademii výtvarných umění přímo do druhého ročníku. Na škole vydržel ale pouze necelé 2 roky a už v 16 se začal živit jako ilustrátor. Mezinárodního uznání se mu dostalo především za rekonstrukce vymřelých zvířat a rostlin, kterým se věnoval ve spolupráci s předními odborníky. Dodnes je považován za jednoho z nejvýznamnějších ilustrátorů pravěku na světě. V roce 2017 byl na jeho počest poprvé pojmenován český dinosaurus, a to pod názvem Burianosaurus augustae. Doslova Burianův a Augustův ještěr. Přičemž kromě Buriana jde také o poctu paleontologovi Josefu Augustovi. Fosílie tohoto dinosaura byly objeveny již roku 2003 u Kutné hory. Karel Zeman byl český filmový režisér, výtvarník, loutkař, animátor a reklamní grafik. Narodil se v roce 1910 v Ostrouměři u Nové Paky. Zemřel v roce 1989 ve Zlíně. Od dětství obdivoval loutky a hrál v loutkovém souboru. Rodiče ale trvali na tom, aby vystudoval obchodní školu v Kolíně, později si udělal kurz reklamního kreslení. S animací a trikovými záběry začal profesionálně v roce 1943 ve filmových ateliérech ve Zlíně. Krásně se zhodila cesta do pravěku, která nás inspirovala, ale například vynález skazy baron, prášou ukradená vzducholoď, pohádka čarodějů účen. Kdo by se nenadchl nad obrázky pravěkých zvířat, protože jsme se i my s chutí pustili do práce na projektu. Vytvořili jsme si hlavonožce, sádrovali odlitek trilobita. Pustili jsme se historii po proudu času opačnou cestou než Karel Zeman v cestě do pravěku. Moc nám pomohla i paní archeoložka doktorka Jana Langová. Ta nás navštívila v naší třídě a přinesla si sebou zajímavé nálezy z období pravěku u nás na Zlínsku. Paní doktorka Langová se narodila v roce 1952 v Šumpelku, vystudovala v Brně archeologii a historii a poté dálkově v Praze antropologii. Hned po studiích nastoupila do muzea v tehdejším Gottwaldově, kde pracuje dodnes. Její manžel byl také archeolog, Jiří Kohoutek. Oba se věnovali práci v muzeu, zpracování sbírek a terénním výzkumům, například v Tlumačově od roku 1995 na hradu Lukově. Během této návštěvy jsme se pokusili vytvořit vlastní nálezovou zprávu tak, jak ji vytvářeli první amatérští archeologové. Vydali jsme se do Moravské metropole do Brna. V pavilonu Antropos nás nadchla stála expozice pravěku s mamutem a jeskynními malbami. Samotný mamut a expozice je opět spojen se jménem Tomáše Bati a Karlem Absolonem. Počátky sahají do roku 1928, kdy se podařilo Karlu Absolonovi zrealizovat výstavu soudobé kultury v Československu. Právě k tomuto účelu bylo vybudováno brněnské výstaviště. Karel Absolon zde vytvořil zvláštní pavilon nazvaný Člověk a jeho rod. Tato expozice získala značnou popularitu díky rekonstrukci mamuta v životní velikosti, kterou financoval Tomáš Baťa. Značnou finanční podporu získal i zvláštním darem od prezidenta republiky Tomáše Garrigua Masaryka. Expozice Antropos poté změnila několikrát svou podobu. Ve škole jsme se seznámili s pověstmi, které vysvětlují, proč se Zlín nazývá
Zlínem. Jedna z pověstí upozorňuje, že tu možná žili zlí lidé a další verze vznikla od jílovité půdy nazývané Slín. Vědecky se pojmenování odvozuje od starobylého mužského jména zla s příponou in, podobně jako hůla hůlín, vsata vsetín. V pověstech se jsme našli i poetické prajméno Zlína Zlaté jabko. Nejznámější zlínská pověst je o rytíři Milošovi. Líbí se nám ale i ta o zlínském horníkovi či zlínském ševci. Pokoušeli jsme se vytvořit na tyto pověsti deskové hry. V roce 2023 oslavilo město Zlín 700 let od této významné události. První písemná zmínka o osadě Zlín pochází z roku 1322, kdy koupila královna Eliška Rejčka a věnovala brněnskému klášteru. Výročí si připravilo hezké edukační programy také Muzeum jihovýchodní Moravy ve Zlíně. Několika z nich jsme se zúčastnili. Přes řemesla a majitelé panství ve Zlíně jsme se dostali až do novověku. Pro Zlín je nejdůležitější období, kdy Tomáš Baťa založil se svými sourozenci obuvnickou firmu. Stalo se tak v roku 1894. V roce 1898 se sestra Anna provdala. V roce 1908 zemřel bratr Antonín. Na počátku první světové války získal Tomáš zakázku na výrobu 50 tisíc párů vojenských bot. Od roku 1923 zastával Tomáš až do své smrti post starosty města Zlína. V letošním roce je tomu již 100 let. Tomáš Baťa vybudoval město století, Nový Zlín. V něm byly nejen výrobní haly, ale i obytné čtvrti. Měl vlastní obchody, nemocnice, školy, jesle, sportovní stadiony, kulturní zařízení, koželužny, letiště, papírny, pneumatikárny a jiné. V roce 1912 se oženil s Marií Menšíkovou, dcerou bývalého ředitele Vídeňské národní biblioteky. 17. září 1914 se jim narodil syn Tomáš Mior. Tomáš Baťa zahynul při havárii letadla 12. července 1932. Pátrali jsme v rodinných archivech a hledali naše předky, kteří u firmy Baťa v minulosti či současnosti pracovali či pracují. Po smrti Tomáše převzal firmu jeho nevlastní bratr Jan Antonín Baťa. S jeho jménem je spjata stavba dominanty Zlína, 21. budova zlínského mrakodrapu s výtahem upraveným jako kancelář pro šéfa. Málo kdo ví, že Jan Antonín Baťa byl na seznamu politiků, kteří hledali po Mnichovu kandidáta na nového prezidenta. Mezi kandidáty byla například jména Jan Baťa, kníže Schwanzenberg, doktor Preis z Živnobanky a další. Politici nakonec vybrali Emila Háchu. Ve škole jsme se vydávali fázr do terénu a objevovali jsme postupně všechny důležité budovy a objekty, které byly v tomto období postaveny. Období před druhou světovou válkou by nemělo být zapomenuto, protože právě tehdy byl vybudován Zlín, jak ho známe i dnes. Ve Zlíně můžete navštívit například vilu Tomáše Bati, kde v současnosti sídlí nadace Tomáše Bati, ta odkaz Baťovců připomíná. Období Baťovců jsme si připomněli i pečením sušenek, podle knihy receptu paní Marie Baťová. Jméno Baťa je známo po celém světě. I v Praze stojí obchodní dům Baťa. My jsme v Praze navštívili mimo jiné i muzeum Karla Zemana. Toto muzeum založila jeho dcera Ludmila. V muzeu jsme si vyzkoušeli triky, které Karel Zeman používal při tvorbě svých filmů. Osobností Karla Zemana a dalších tvůrců jsme se seznámili také u nás ve Zlíně při návštěvě zlínského uslu na Kudlově.
Nejvíce nás ale nadchla animační díla. Rozdělili jsme se do skupinek a každá skupina se pokusila vymyslet svoji vlastní animaci. Na jednu sekundu filmu bylo potřeba odhadem 12 snímků. Nám navíc pomáhala technika, kterou Karel Zeman k dispozici ještě neměl. Vydali jsme se na školní výlet do Bojnice v tamním zámku. Se točila například i pohádka Šíleně smutná princezna. Perličkou je, že Bojnický zámek odkoupil spolu s lázněmi Jan Antonín Baťa. Chtěl původně jen lázně pro své zaměstnance, ale zámek byl součástí balíčku. Samotné lázně byly zde zničené, protože si v jejich areálu udělala za první světové války nemocnice Rakousko-Uherská armáda. Ale zpět do Zlína. Každým rokem jezdí do Zlína na filmový festival stále více navštěvníků. V roce 2023 se konal již 63. ročník. Návštěvníci si rádi prohlédnou centrum města s továrním areálem a obytnými čtvrtěmi, vybudovanými v době největší slávy firmy Baťa. Dnes jde o památkovou zónu. V roce 2001 byla ve Zlíně založena Univerzita Tomáše Bati. Železnice z dob Tomáše Bati pořád slouží. Zlín je město zeleně právě díky jeho architektuře. Na závěr si připomeňme. Místním rodákem je Josef Abraham, herec a manžel Popelky Libušky Šafránkové. Rodáky jsou i Věra Galatíková a Ilja Prachař ze sportu. Ve Zlíně začal závodit běžec Emil Zátopek. Vybrali jsme jen zlomek, ale věříme, že naše prezentace byla plná informací a že se všichni do Zlína a jeho okolí vydáte pátrat osobně sami.